Jednou bych vás chtěl pozdravit na dnešním webináři s firmou Corint, který má dva hlavní cíle. Vlastně tři. Tím prvním je představit vám novinky, které jsme pro vás v předchozích měsících připravili pro tento školní rok. To nejdůležitější z mého pohledu, za druhé, je potom ukázat si, jak s Corintem učí vaši kolegové, další ostravští učitelé, kteří Corint používají a každý z nich trošičku jinak. To znamená, naším cílem je nabídnout vám inspiraci z té výuky, případně zprostředkovat zpětnou vazbu těchto učitelů. A za třetí, možná pro ty z vás, kteří byli na tom našem loňském školení, že bylo to poměrně obtížné období. Teď se zase potýkáme s přílivem ukrajinských žáků a studentů na české školy. To znamená další taková neočekávaná obtížná výzva. A proto třeba ne pro každého z vás je úplně jednoduché se s tím Corintem seznámit a zapojit jej do výuky. Takže i pro ty z vás spíš na závěr dnešního školení připomeneme, jaké klíčové funkce a pomůcky najdete v Corintu k tomu, abychom vám usnadnili výuku, abyste mohli natchnout vaše žáky pro výuku přírodních věd a digitálních dovedností a abyste si také ulehčili práci. Já se jmenuji Martin Bukáček, věřím, že s většinou z vás už jsme se snad měli tu čest buď potkat osobně, nebo alespoň online. A tohleto je dnešní agenda. Dvě věci na úvod. Ta první, dnešní webinář je nahráván. A to proto, abyste si mohli v klidu všechno svým vlastním tempem projít, případně třeba sdílet záznam dnešního webináře s vašimi kolegy, kteří tady dnes nemohou být s námi. A druhá věc, otázky, na cokoliv se ptejte. Ideální bude, když budete své dotazy ať už na mě, nebo na další hosty, které hned za moment představím, psát do chatu. A já se vždycky k těmto otázkám posléze vrátím. Pakliže byste se chtěli přihlásit a otázky normálně říct vlastními ústy, tak se prosím přihlašte a já se k ním zase potom vrátím a dám vám slovo. Takže za malý moment si představíme novinky v Corintu a posléze se budeme věnovat ukázkám výuky v praxi. Je skvělý, že tady dnes můžu přivítat čtyři hosty, respektive tři. Tou první je Natálie Adamusová z Gymnázia Edukanet v Ostravě. Dobrý den, Natálie. Dobrý podvečer všem. Je tu také Erik Bača, její kolega, který se stará o správu ICT. Dobrý den, Eriku. Dobrý večer, nebo podvečer všem. A zdravím také Lenku Kičmerovou z základní školy Vratimov, Datiňská 690, která dnes také krátce nás seznámí se svou zkušeností s Corintem. A také zdravím Olgu Kupkovou, Ostrava Poruba, pardon za překlep, která se tedy dnes nemohla účastnit, takže zdravím na dálku, jako skutečně na dálku, a nahrála nám krátké video, ve kterém shrnuje své zkušenosti s Corintem a ukazuje nám takové ukázky své výuky. Takže i k tomu se dnes dostaneme. Na základě toho, co si dnes všechno ukážeme, já potom doplním ze svého pohledu některé klíčové funkce, které jsme neměli možnost si ukázat, ke kterým jsme se nedostali, které považuji za fakt důležité a které z vaší zkušenosti nebo z vaší zpětné vazby vím, že se vám budou hodit nebo že se vám hodí ve výuce, takže to potom ještě nějak společně uzavřeme. Samozřejmě bude dostatek času na diskuzi, na vaše otázky, co se nedaří nebo naopak, co se daří. Nějakou dobu už je to, co jsme se neviděli, takže klidně pojďme úplně fakt jako na praktické otázky. Můžete se dnes zeptat úplně na co chcete. Tak, pojďme na to, pojďme si ukázat, co v Corintu tedy přibylo nového. Tak, já si teďka nazdílím aplikaci. Tak, tam mám nějaký e-maily.
Tady si zavřu a jak vidíte, já používám webovou aplikaci, tak jak jste asi všichni zvyklí na tu webovou aplikaci, to znamená, používám ji tady ve svém prohlížeči a teď vás seznámím, co nového v aplikaci přibylo. Tahle ta úvodní stránka pro vás asi není nic nového a já si jedu až na její samý chvost, na její samé dno a ukážu vám dvě knihovny, které tu pro vás přibyly. Ta první jsou 360 stupňové zážitky, tou druhou je 3D tisk. 360 stupňové zážitky je něco, co jsem vám ukazoval už na tom prvním úvodním školení loni a to je to, co aktuálně do aplikace nejčastěji přibývá. Tak já si tady rozkliknu, v tuto chvíli tady máme 30 VR zážitků, respektive zkušeností. Jde o, v angličtině se tomu říká field tripy, takové prostě školní expedice, dejme tomu, které vám umožní přenést vaše žáky nebo sebe na různá místa v různém čase. Dostat se pod drobnohled, dostat se do mikrosvěta, dostat se na dno oceánu, dostat se na oběžnou dráhu. Tohle to je obsah, který v tuto chvíli, v podstatě každou chvíli přibývá. Takže v tuto chvíli je tam 30 modelů, do konce roku bychom tam chtěli mít nějakých 50 modelů a jestliže jste zvyklí používat ty 3D modely, tak tohle je teďka fakt ta knihovna, která bude nejdynamičtěji přibývat. Tak, já ukážu několik ukázek, třeba ty, které jste možná neměli možnost vidět na tom našem školení. Ukážu třeba tady úžasný svět pod drobnohledem, jde o želvušku. Představení želvušky a jejího života. Želvušky jsou mikroskopická vodní zvířata, která jsou díky své nápadné podobnosti s osminovými pandemi známá také jako vodní medvídci. Ti z vás, kteří už měli možnost tyhle ty VR zážitky proskoumat, ví, že si v těchto těch videích můžu rozhlížet. Od přírodních oblastí po hluboký oceán a dokonce i v lesní vegetaci. Je zajímavé, že želvušky mají životní cyklus a fyziologii podobnou vyšším zvířatům. Znamená, tohle je obsah, který můžete žákům nasdílet a oni už můžou svým vlastním tempem si ta videa prohlížet, nechat se doslova pohltit a učit se o daném tématu samostatně mnohem efektivněji než třeba s běžnou učebnicí nebo s běžným videem. No, na rozdíl od 3D modelů, kterými můžu otáčet, tak tenhle ten VR zážitek je zase svět, ve kterém já se můžu rozhlížet, ale už nemůžu těmi jednotlivými modely manipulovat. Pojďme si teďka ukázat, jak takovýhle obsah může vypadat ve virtuální realitě. My už jsme si říkali, a já jsem vlastně i v té pozvánce na webinář zdůrazňoval, že ty jednotlivé 3D modely jsou využitelné také ve virtuální realitě a stejně tak se skvěle pro tu virtuální realitu hodí i tyhle 360 stupňové zážitky. Já si teďka, tohle to možná je pro vás teďka trošku nová zkušenost, já si teďka nazdílím ve svých brýlích sdílení obrazu. Nazdílel jsem si ho tady na další okno počítače, respektive prohlížeče. Tak, tady vidíte, že už vidíte nabídku v té aplikaci Corinth, seznam těch jednotlivých videí. A tady už můžete vidět v podstatě zase ty 360 stupňové zážitky. Já si dám jenom jeden ten ovladač trošku bokem, ať mi nepřekáží. Tak. A já tady vidím to, co vy jste zvyklí používat, to znamená aplikaci Corinth. Tak a já, když si takhle ty zážitky rozkliknu, tak kterýkoliv ten jednotlivý zážitek já si můžu otevřít také ve virtuálních brýlích. Tady jsem stále v tom okně, tak jak byste zvyklí vidět online, ale když aktivuji pohlcující prostředí, imerzivní prostředí ve virtuální realitě, možná chvíličku, pár vteřin bude trvat, než se to video načte. Tak vidíte, že já se můžu
krásně rozhlížet. Na oběžné dráze Saturnu. Video si samozřejmě můžu posunout a dostat se už skutečně na průlet atmosférou Saturnu. A nemusím se bát, že mě trefí nějaký asteroid nebo nějaká částečka, která obíhá kolem jeho oběžné dráhy, anebo že tahle ta vesmírná sonda schoří v atmosféře společně se mnou. Tak, takže tohle to byly 360 stupňové zážitky v aplikaci vlastně pojmenované jako 360 stupňová videa, anebo zážitky. A stejně tak, zase těm z vás, kteří ještě neměli tu čest, ukážu, jak fungují ty 3D modely. To není úplně novinka, ale když už jsme tu dnes od toho, abychom si ukázali, jaké různé věci v aplikaci jsou pro vás využitelné, opět, jo, kterýkoliv model si můžu otevřít a v rámci toho virtuálního prostředí jej můžu otevřít tak, jako bych byl spolu s ním v místnosti. Jo? Když s tím modelem interaguju na obrazovce, tak samozřejmě můžu jim otáčet, on je trojrozměrný, ale zároveň je jako plochý, protože obrazovka, se kterou interaguji, je plocha. Ale když si ten model otevřu ve virtuální realitě, v tom imerzivním prostředí, tak s ním můžu interagovat tak, jako kdyby byl on tady se mnou. A pak, pokud bych chtěl, tak jej můžu obejít, podívat se takhle dovnitř, podívat se skutečně do hloubky toho modelu. A tohle je zase něco, co je úplně nový typ zážitku, který ty žáky umí mnohem lépe pohltit. A je to také něco, co kultivuje, co zdokonaluje digitální dovednosti, digitální kompetence těch žáků a studentů. A to je právě to, co vlastně je součástí těch očekávání revizí RVP a těch nových kurikulí. V podstatě to jsou ty nové kompetence, které by základní školy měly vlastně od příštího roku po těch malých revizích učit. Takže teď jsme si ukázali ty 360 stupňové zážitky, VR zážitky. A znova zopakuji, můžete je použít na svém laptopu, na svém tabletu, na dotykové obrazovce, jako kdyby na plocho, ale zároveň je můžete použít v brýlích pro virtuální realitu. To samé platí o vlastně kterémkoliv 3D modelu v té aplikaci Corint. Takže to byly nové VR zážitky a kromě toho nám tam přibyly také nějaké nové 3D modely, tak to spíš berte jako pozvánku, abyste se do aplikace podívali sami a podívali si, co je tam nového. A já se teďka přesunu vlastně do té druhé představené knihovny a to je 3D tisk. Velká část z vás možná tady ten 3D tisk dole najde vlastně zamčený. Jo? To znamená, že jej nemáte odemknutý, nemáte licenční klíč. A to proto, že tahle ta funkce je dostupná našim pilotům, školám, které si o to zažádají. A to může být kdokoliv z vás. Jo? My to nabízíme školám na vyžádání. To znamená, pokud byste chtěli začít 3D tiskem, vyzkoušet, jak funguje, tak Corint je tohle ta ideální pozvánka. Někteří vaši kolegové možná dělají 3D modely pomocí programů a nechají studenty modelovat nové 3D modely pomocí různých programů jako Tinkercad nebo BlenderKit a tak dál. Ale možná to je ještě příliš pokročilé na vás. Tyhle ty modely Corintu můžete si zobrazit ve 3D digitálně, ale zároveň je můžete, tady když kliknete do poznámek, vytisknout, respektive stáhnout celý ten balíček v zipu na váš počítač a pak ten soubor odeslat do tiskárny. V tomto případě třeba klasicky průši, který je na českých školách asi nejrozšířenější.
Jo? To znamená, ty modely k 3D tisku nenajdete v té běžné knihovně modelů, tak jak jste byli zvyklí, těch digitálních modelů, ale najdete je v samotné knihovně pro 3D tisk. Vy tam máte odemčený takhle jeden samostatný model, myslím, že krevní destičku, tu si můžete vyzkoušet a vytisknout, ale tady vlastně snadně vidíte, teďka pořád ještě v té kameře, můžete vidět, myslím si, že tohleto je, jo, tohleto je také krevní destička vytištěná, jo, vlastně žák, když má ten zážitek digitální, kdy se o tom tématu může něco nastudovat, a zároveň si je může vytisknout ve 3D, tak vlastně ten zážitek je mnohem hlubší a mnohem lépe si vlastně ty nové poznatky zapamatuje. Když se podívám na nějaká další témata, která tu mám, a ve srovnání třeba s tou krevní destičkou, tady mám třeba molekuly, které si můžu složit. Jo? Takže tady zrovna mám, myslím, že už nevím, jestli to byl metan nebo nějaký jiný, nebo nějaká jiná molekula. Možná otázka pro vás, či z vás, kteří učí chemii, jestli poznáte, která molekula tohleto je. Jo? A tím pozor, tady je dvojná vazba. Jo? A tímhletím způsobem vy můžete kterýkoliv ten model z těch 50 vytisknout a nechat žáky složit a učit se prostě o těch vazbách. Kyselina octová to taky není. Tak schválně, jestli někdo z vás to pozná, která molekula tohleto je. Jo? Máme tady řadu dalších. Tady je třeba anatomie listu, taková malinká jako klíčenka. Jo? To se žákům může líbit, vyrobit si takovouhle jednoduchou klíčenku. Tady ještě jedna otázka, schválně napište mi, co je tohleto. Ti z vás, kteří učí přírodopis nebo biologii, to asi nebude nic těžkého. Tak, takže tohleto je 3D tisk. Pakliže byste k němu chtěli mít přístup, napište mi, prosím, v odpovědi na můj e-mail s pozvánkou na webinář a já vám obratem nebo do druhého dne tu knihovnu s přístupním kolegyně vám pošle licenční klíč a můžete si i ten 3D tisk odemknout. Takže to byly takové dvě nové inovativní knihovny, které jsme představili. A chci vám teďka ukázat něco úplně, co jste ještě nikdy neměli možnost vidět. A to je nová sekce s výukou. A výuka je úplně něco nového, co vy v té své aplikaci nevidíte. Vy tam vidíte 3D modely, a moje knihovna, kde jsou že naposledy otevřené modely a vaše oblíbené modely. Nicméně v té výuce najdete víc než 1000 lekcí, které obsahují 3D modely už přímo uvnitř těchto lekcí. Nicméně je důležité říct jednu věc. Tyto lekce nebyly vytvořeny pro české školy původně. Byly vytvořeny pro americká kurikula, pro americké osnovy. A my nyní bychom chtěli otestovat, zda jsou tyto lesson plány nebo tyto učebnice pro vás dobře využitelné, anebo zda byste, a to v angličtině, což je jazyk, ve kterém my máme nyní dostupné, a nebo zda byste je chtěli spíš v češtině. Ta angličtina je jednodušší možnost, protože to vám můžeme zpřístupnit nyní. V té češtině bychom museli celý ten obsah lokalizovat, to znamená nějakou dobu to potrvá. Pak, když vy byste chtěli nám pomoct tyto materiály otestovat, my vám ke všem těm tisícím lekcím dáme rádi přístup a můžete je vyzkoušet. Tak, pojďme se nyní podívat, jak něco takového funguje. Tady třeba mikroorganismy, viry. A vidíte, že vy uvnitř toho uvnitř té lekce můžete ty jednotlivé modely prohlížet ve 3D. Jo? Ale zbytek toho jazyka je v angličtině. Já vím, že v Ostravě poměrně inovativně celá řada z vás využívá metodu CLIL a možná, že takovéhle lekce se vám pro tu metodu CLIL můžou hodit, protože vlastně ty pojmy se vaši žáci můžou učit
v angličtině. Tak, ty lekce jsou organizovány podle takzvaného výukového modelu 5E, to znamená engage, explore, explain, elaborate, evaluate. To znamená, že tam v těchto lekcích je hodně prostoru pro vaše žáky, aby oni objevovali podle vašich instrukcí, ale ve svém tempu, ve svém čase. A tím pádem se efektivněji učili. Jo, stejně tak. Tady kliknu, můžu si otevřít horní cesty dýchací. Pardon, dolní cesty dýchací. Teď snad jsem vás nemystifikoval. A můžu si je otevřít i přímo tady v aplikaci. Ano, dolní cesty dýchací. Tak, jo. Ale na rozdíl od těch vlastně vašich vlastních příprav, které si můžete udělat pomocí PowerPointu, kdy si ty obrázky také můžete vložit do svého Wordu, tyhle ty obrázky už fungují jako 3D modely. Tak. Jo, já vám jenom ještě v rychlosti ukážu, jak to funguje jako celek. Každý ten předmět, každá ta, dejme tomu, jedna učebnice má kolem 80 takovýchto lekcí a těchto učebnic tam je 6. Jedny jsou víc pro základní školu, jedny pro gymnázia, respektive střední školy. A opět toto běžně vy nemáte dostupné, ale je to něco, co bych vám chtěl nabídnout jako nějaký extra obsah. Pakliže byste o to měli zájem, můžete to vyzkoušet. Opět stačí mi odpovědět na mou pozvánku na webinář, že byste měli zájem a my vám to zprovozníme. Jo, takže tohleto jsou lekce z 3D modely přímo uvnitř. Co bych vám dál chtěl ukázat, jsou nové metodiky na našich stránkách pro učební materiály, který znova připomenu, najdete v sekci Moje knihovna a tady si otevřete odkaz na našich webových stránkách. A tady tohle už dobře asi znáte, celá řada z vás to využívá ve svých hodinách. Chci ukázat dvě nové sekce. Jedna z nich je virtuální realita, kde jsou už i metodiky pro virtuální realitu. Tady můžete najít videa od kolegů z Ostravy nebo v dalším případě z Plzně. Budeme přidávat další přípravy na hodinu a materiály. Můžete se podívat na tuhle tu inspiraci, protože vím, že celá řada z vás uvažuje nad nákupem brýlí pro virtuální realitu. No a pak jsou tady vystřihovánky, což je obsah, který najdete, respektive což je obsah, který se váže na geometrii. Vy víte, že tady je sekce papírové vystřihovánky ve webové aplikaci. Bohužel z té webové aplikace ty vystřihovánky nejdou stáhnout. Takže vy tady máte vlastně to, jak vypadá ten výsledek. Jo, můžete si prohlídnout i tu šablonu, ale na rozdíl od té desktopové offline verze, v té webové verzi nejdou stáhnout. To znamená z těch učebních materiálů, jo, a konkrétně sekce vystřihovánky, vy si je můžete otevřít v PDF-ku a jednu po druhé si hezky stáhnout a nechat vaše žáky tu šablony vytvořit. Jo? A tu předlohu najdete vlastně v té knihovně 3D modelů v geometrii, respektive v těch papírových vystřihovánkách. A znova ukážu, najdete je v sekci učební materiály a vystřihovánky. Jo? Na těch učebních materiálů se můžete dostat také v Korintu, na stránkách Korintu v aplikaci Korint, učební materiály, anebo ještě jednou, jo, když jsem doma v 3D modelech na domovské stránce, tak kliknu na Moje knihovna a tady najdu učební materiály. Je tu ještě jedna zajímavá věc, kterou bych chtěl jako vypíchnout, a to jsou přípravy na hodinu, které se trošičku blíží tomu, co jsem vám ukázal s těmi modely, které jsem si prohlížel přímo ve 3D v těch materiálech. A to jsou vlastně materiály, to jsou už přímo pro vás vytvořené od A do Z pracovní materiály, ať už instrukce pro učitele, tak studentský pracovní list. Když se podíváme do té instrukce pro učitele, tak tady najdete vlastně metodiku pro vás a najdete tady odkazy na ty 3D modely. Jimi tedy, na rozdíl od těch materiálů, který jsem vám ukázal, nemůžete si prohlížet ve 3D, ale toto jsou materiály, které byly vytvořeny vlastně pomocí toho našeho doplňku pojmenovaném Lifelike Screenshots. Antivirus je vždy ve střehu,
A nebo Corin screenshot, pakliže využíváte offline verzi Corintu, ale myslím, že váš případ je ve většině případů Lifelike screenshot. A tady odsud si můžete takhle ty obrázky tahat do těch materiálů. Tyhle ty materiály my už jsme vytvořili pro vás. Tak, ty materiály obsahují také QR kód. A když budete chtít, zkuste si schválně načíst a ten QR kód můžete na svém mobilním zařízení otevřít. A já se dostanu v závěru webináře k tomu, abych vám připomenul, jak tyhle ty QR kódy vy sami můžete vytvářet a vkládat do svých příprav. Nicméně jenom vlastně jsem chtěl upozornit na to, že už nějaké takovéhle materiály tady pro vás jsou. A teď jste mě viděli, jak jsem na ten model kliknul a otevřel jsem ho zase přímo jako 3D model, ale už v aplikaci Corint. A nebo můžu načíst tady ten QR kód, pakliže ten materiál chci vytisknout a otevřít je na zařízení, na kterém mám tu QR čtečku. Jo? Takže když vám to ukážu ještě přímo takhle na papíře, tak ukážu třeba příklad trošku jiného materiálu a to je příklad pracovní aktivity o biomech. Malinký strpení, já si tady nazdílím obrazovku ze svého mobilu. Tak, už byste to měli vidět. Použiju vlastní fotoaparát. Tak a tady vidíte, tady mám pracovní aktivity, přírodopis biomy, takhle. Jo, koukám, vidíte to. Takhle já, když si takovou pracovní aktivitu, kterou byste měli možnost vidět na mé obrazovce, vytisknu a vložím si tam ten QR kód a opět ukážu vám potom později jak, v případě to uvidíme tady od našich hostů dneska, tak vidíte, že ta moje čtečka QR kódu u iPhoneu běžný telefon, fotoaparát u Androidu nebo jiných telefonů je třeba někdy si stáhnout tu čtečku, tak si kliknu, potvrdím, že chci ten model, respektive ten odkaz otevřít. A otvírám ten model, jo. Ten pracovní list říkal, naskeduj každý QR kód a prohlédni si 3D model biomu. A potom vyber jeden biom a natoč krátké video o tom, co ses o něj dozvěděl. Tak já se tady prohlídnu ten biom pouště. Můžu se podívat, jak vlastně se přesouvá vítr tady po těch dunách, ten horký vítr. A pak, když chci nahrát rovnou video. Tak, můžu zobrazit takhle sám sebe. To asi znáte, to je funkce rozšířené reality, neboli AR. A můžu nahrát jako žák video o tom, jak to funguje v poušti. Jo? V čem se tento biom liší, dejme tomu, od toho tropického deštného pralesa nebo těch savan, které také v té pracovní aktivitě mám. Takže teďka zastavím tohleto video a nazdílím znova svou obrazovku na počítači. A to by bylo tedy ukázka metodik, které máme pro vás v těch učebních materiálech. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, neváhejte psát do chatu nebo se na mě obrátit. A pojďme tedy dál. Ukázali jsme si sekci výuka, o kterou můžete zažádat tím, že mi odpovíte na mail nebo napíšete mi prostě mail a výměnou za vaši zpětnou vazbu má vám ji zpřístupníme. Viděli jsme sekci moje knihovna učební materiály, kterou už znáte. Ukázali jsme si tam několik nových knihoven pro virtuální realitu a také vystřihovánky. A je třeba říct taky, že jsme také rozšířili sekci přípravy od učitelů. Takže tady můžete vlastně po každém webináři vidět celou řadu inspirace od vašich kolegů z různých škol, které vám ukazují, jak učí s Corintem. Virtuální fyzikální laboratoř, využití 3D modelů v chemii, natáčení videí s rozšířenou realitou, uniková hra pomocí QR kódů,
Jak ty 3D modely vložit do dalších online nástrojů, který používáte pro vytváření lekcí a tak dál a tak dál. Jo, takže to je zase jen taková pozvánka, nebojte se využívat učební materiály, a nebo se nebojte s námi sdílet ten váš příklad, tu vaši inspiraci a my ji rádi zahrneme taky. Tak, takže to byly novinky přímo v aplikaci. A já teďka zmíním ještě několik věcí, které se té aplikace týkají. Tou první je něco, co si ukážeme potom společně s panem Erikem Bačou z EDUKANET Ostrava. Je to rozhraní pro správu licencí na vaší škole. V tuto chvíli jenom rychle zmíním, že vy nebo váš ICT admin bude k tomuto mít přístup a může kdykoliv během několika sekund přidělit licenci vašim žákům nebo studentům. To znamená, vy máte plně v ruce, komu licenci Corintu přidělíte nebo odejmete. Aktuálně velká fluktuace ukrajinských žáků na školách a díky tomu se to může hodit, nemusíte kontaktovat nás, abyste s námi toto dojednali, můžete si to spravovat kompletně sami. Takže pak, když jsou mezi vámi někteří, kteří se starají o správu ICT, nebo máte pocit, že by to vašim ITákům ušetřilo čas a energii, nebo že by se jim to mohlo líbit, prosím, řekněte jim o tom, můžete se zapojit do beta testování, my to aktuálně vlastně ještě konzultujeme právě s vámi, sdílíme zpětnou vazbu a můžete vlastně nám tam vědět, dát vědět, jak se vám to používá a vlastně promluvit do vývoje této funkce. Tak to je jedna věc. A když už byla řeč o ukrajinských žácích, tak pojďme si ukázat některé další funkci, která v aplikaci Corin taky není úplně dlouho, a to je jazyk ukrajinština. Jak víte, Corint je k dispozici v mnoha jazycích, včetně těch světových, důležitých. Pro střední a východní Evropu je teď velmi důležitá ukrajinština, protože tu máme hodně uprchlíků z válkou postižené zemi. A vy si tudíž, pakliže máte ve výuce, ve vaší třídě také ukrajinské žáky, buď můžete kterýkoliv popisek kteréhokoliv modelu přeložit do ukrajinštiny. Ještě jednou ukážu, tady dole vlastně v tom menu najdete jazyk a tady dole najdete ukrajinštinu, takže vidíte, že ty popisky jsou v ukrajinštině. A nebo možná ještě praktičtěji, protože samozřejmě vy vyžadujete po nich, aby se také učili česky, můžu zvolit tady dvoujazyčnou verzi, tady nahoře vpravo, a můžu si zvolit, co bude tím druhým jazykem, do kterého překládám, no logicky čeština, jo. Takže dvoujazyčná verze a pak si zvolím, o který jazyk má jít. A nebo vlastně dvoujazyčnou verzi vypnu. A jakmile ji zapnu, tak si řeknu, že tím primárním jazykem je čeština, ale tím druhým je ukrajinština. Jo? Takže mám tu hlavní češtinu a ten druhý je ukrajinština. Tímto způsobem vy můžete lépe zapojit ukrajinské žáky do výuky, protože oni to vidí i ve svém jazyce. Často jde o pokročilé pojmy, věci, které možná v té češtině nikdy nebudou muset úplně využít. A proto dává smysl jim to přeložit i do té ukrajinštiny. A věřím, že tímto způsobem budete moci lépe motivovat. Věřím, že ne vždy to je úplně jednoduché a ne vždy tam ta pozornost je taková, jak by mohla být. Takže tohle to je jeden z nástrojů. Tak to byla ukrajinština a já se teď přesunu zpátky do své prezentace a uděláme jenom takový rychlý průlet, co jsme si ukázali. A tím byly tedy virtuální zážitky a nové 3D modely, hromadná administrace licencí, to jsme si ukázali, nové metodiky a typy pro výuku s Corintem v učebních materiálech, nové přípravy na hodinu v angličtině s těmi 3D modely, tady si musíte zažádat o přístup, ukázali jsme si ukrajinštinu, ukázali jsme si 3D tisk modelů, ukázali jsme si většinu novinek, který jsem vám dneska chtěl představit, ale to, co ještě teďka super v rychlosti chci ukázat, tak já si tady teďka na chviličku zruším sdílení obrazovky, připojím se tady na
Facebook a chci vám ukázat novou, jenom skutečně jako v několika vteřinách, novou stránku pro komunikaci mezi vámi, kdo používáte Corinth, na sdílení inspirace. A je to takové místo, které bude sloužit třeba místo newsletterů a místo další e-mailové komunikace k tomu, aby jste tam získávali prostě rychle informace o tom, co v Corinthu nového. Jo? Je to úplně nová stránka, je to na Facebooku, vytvořil jsem to pro vás nedávno a jako výstup z tohoto webináře vám pošlu na ní odkaz a vy se na ní můžete připojit. Jo? Tady je prvních 14 šťastlivců a my bychom rádi do této skupiny pozvali i vás, abyste vždycky mohli být takzvaně up to date s tím novým, co v Corinthu najdete, včetně pozvánek na webinář, včetně nových článků na blogu, včetně nových metodik a nové inspirace pro výuku. Jo? Takže Corinth v akci, inspirace pro výuku, je to facebooková skupina. Omlouvám se těm, kteří Facebook nepoužíváte, nicméně pořád mi to přišlo jako nejuniverzálnější sociální síť, kde bychom se mohli potkat. Tak. A poslední věc, kterou vám tady teďka chci sdílet, než předám slovo kolegům učitelům, je nová stránka, kterou jsme vytvořili pro školy, které by potřebovaly pomoc s dalším financováním Corinthu z externích zdrojů. Máme tady teďka dva velké programy, z nichž na jeden už vaše školy pravděpodobně si podali žádost, respektive vaši páni ředitelé nebo zástupci ředitelé. Pak je tady další, k němuž až do dubna můžete vlastně posílat své přihlášky. To je operační program Jan Amos Komenský, tím prvním, který už běží a za kterého už vaše školy mohou čerpat finanční prostředky, je Národní plán obnovy. My jsme se pokusili na této stránce shrnout ty klíčové informace a hlavně to, že Corinth si z obou těchto programů může vaše škola pořídit. V prvním případě ať už jako edukační software, nebo software pro virtuální a rozšířenou realitu, a nebo si můžete koupit také brýle pro rozšířenou virtuální realitu, abyste ten Corinth ve virtuální realitě mohli použít. A všechny, řekněme, další důležité informace tady můžete najít, nebo nás samozřejmě můžete kontaktovat pro konzultaci. Pro Národní plán obnovy, základky, které už se snaží učit podle těch nových revizí RVP, těch malých revizí, mohou čerpat letošní rok, případně nejpozději v tom příštím roce. Operační program Jan Amos Komenský, který vlastně se snaží podněcovat školy pro realizaci pokročilých moderních ICT aktivit a pro výuku digitálních dovedností, vlastně umožňuje nakupovat buď ICT techniku, anebo vzdělávání učitelů. Takže opět v obou kategoriích mi umíme pomoct. Buď si můžete nakoupit brýle nebo software pro virtuální realitu, anebo můžete nakoupit školení akreditované ministerstvem školství až na 8 hodin. V pokročilém využívání těch 3D modelů ve výuce a také ve využívání brýlí pro virtuální realitu a také pro vlastně kultivaci digitálních dovedností. Opět digitální kompetence, digitální dovednosti, něco, co asi slyšíte každou chvíli. Nicméně je třeba to brát v potaz. To je práce s digitálními technologiemi, tak, aby vaši žáci byli schopni digitální technologie a pomůcky aplikace používat kriticky, analyticky, v souvislostech a nikoli pouze pro nějakou jednoduchou komunikaci nebo hraní her. A i s tímhle my v Corinthu umíme pomoci. Tak, myslím, že jsem tady vyčerpal už všechno. Poslední věc, pravidelné webináře. Vy jako naši zákazníci můžete se připojovat na pravidelné webináře, kde se můžete ptat úplně na cokoliv, ukázat nám třeba, jak učíte s Corinthem, ale hlavně inspirovat se od dalších učitelů, kteří Corinth používají. Jo? Takže to je jedna velká výhoda těch z vás, kteří mají předplatné. Některým z vás už předplatné možná čerstvě vypršelo, pakliže byste chtěli
konzultovat, jak se dá Korint vlastně, jak se dá ta předplatné prodloužit. Opět připomínám, je tu Jan Amos Komenský nebo Národní plán obnovy a nejlepší je nás kontaktovat a můžeme se na to společně podívat, jaké možnosti tady jsou. Tak, já myslím, že k tomu to je to ode mě všechno. Pojďme se přesunout nyní k tomu, na co se možná někteří z vás těší úplně nejvíc, a to jsou ukázky z výuky s Korintem, a to všechno od ostravských učitelů. Tak, já nyní předávám slovo paní Natálii Adamusové z Gymnázia Edukanet v Ostravě. Tady na foce máme paní Simonu Bérovou, což je její kolegyně, která s námi byla na webináři minulý týden. A paní Adamusová nás seznámí s tím, jak učí s Korintem. Ona při výuce biologie, respektive přírodních věd. A paní Adamusová učí s online aplikací většinou, i když na Edukanetu mají i offline verzi. A třeba nám se s námi bude chtít podělit i o tom, třeba v čem spatřuje výhody té webové verze. Nechám to úplně na ní a už se na její prezentaci moc těším. Tak, děkuji za slovo. Jsem moc ráda, že jsem dostala tuhle příležitost a děkuji za ní, že vám můžu sdělit své nějaké poznatky a možno zkušenosti s Korintem ve výuce. Takže asi začnu tím, že vám nazdílím svoji plochu, aby jsme to měli jako ukázku prakticky aj v obraze. Takže ukážu vám několik možností a vlastně způsobu, jak lze Korint využít ve výuce. Určitě to lze přizpůsobit potom na jakékoliv učivo. Já se teď zaměřím zejména na biologii člověka a nějakou malou ukázku aj z biologie zvířat. Takže já si vyberu tady kosterní soustavu. Určitě v tom nějakém prvotním probírání nového učiva, například tady u kostry lebky. Pokud chceme žákům vysvětlovat nové učivo, tak určitě jako první krok bych volila to, že jim nazdílíme daný model, který si vybereme. Takže tady snadno vytvoříme přístup, čímž vlastně vidí QR kód, který si můžou žáci naskenovat do svých mobilů. Případně tady si můžou na téhle stránce potom zadat tenhle kód. Model zase se jim zobrazí, případně ještě jim skopírujeme odkaz a vložíme například do Google Classroomu nebo přes Teamsy do nějakých virtuálních učeben. Tím pádem vlastně žáci můžou pracovat přímo s námi na tom daném modelu. Pokud probíráme například tuhle lebku jako prvně, tak můžeme využít tuhle nabídku. Tak jak pán Bukáček vlastně už zmínil, je tady možnost aj toho vícejazyčního nějakého prostředí, můžeme použít více jazyků, například když už máme nějaké starší žáky, nebo využít pro výuku cizích jazyků. Takže taky je to určitě výhoda. Takže můžeme snadno kliknout na model, přičemž se nám vlastně ukáže daná část toho těla, dejme tomu, nebo naopak kliknout někde na tu kost a potom tady se mi ukáže, která to je. Zase například při zkoušení učiva je možné využít nabídku toho, že schovám všechno a žáka jednoducho vyzkouším tím, že vlastně nevidí ty možnosti. Jak se dá ještě prakticky například při novém učivu využít model je to, že si uděláme snímku daného modelu. Já využívám tady většinou snímek bez pozadí, takže si ho vytvořím. Model se mi uloží tady. Stáhnu si obrázek, který si následně otevřu. A tady si ho skopíruju, aby to bylo rychlejší. Lze to jinak a já používám například Microsoft Whiteboard, kdy si tenhle svůj model vložím a můžu s ním následně dále pracovat. Žáci, pokud to mají ve svých mobilech a jsou už poměrně zruční v této době, tak můžou taky pracovat se mnou, nebo pokud jsou zdatnější, tak si ho vloží do počítače, kde využijou taky nějaký program na úpravu obrázku. A pokud jim chci například právě při probírání nového učiva snadno připravit nějaký podklad k učení, tak
A můžu jim například tady vyznačovat jednotlivé kosti, dejme tomu. Teď to udělám jenom opravdu pro ukázku a názornost, takže například takhle jedna kost, napíšu jim takhle kost čelní, jako příkladu, nebo si vyberu nějakou další. Třeba z tuhle. Zase napíšu například tady dolní čelist. Pokud už máme žáky, jak jsem řekla, starší nebo maturanty, můžeme jim uvést aj, dejme tomu, latinský název mandibula. Pak můžu, když to už budu mít hotové, žákům snadno právě tady exportovat jako obrázek nebo jako PDF-ko a vložit právě do toho Google Classroomu. Aby jsme si ukázali, jak to vypadá v praxi, tak potom například ten výsledný obrázek může vypadat nějak takhle a žáci s tím můžou potom doma pracovat, učit se dle toho a zároveň se dívat aj na ten Corint, na ty jednotlivé modely, které tam jsou a otáčet si toho dle potřeby. Takže to byl jeden z příkladů, jak lze například pracovat s Corintem a zavést ho do nového učiva. Další způsob, který já využívám možná poměrně často, je to, že žáci si sami zpracovávají poznámky. A například měli jsme v hodině plazy, takže když si otevřu tady biologii zvířat a vyberu si plazy, jak můžete vidět, je tady více různých modelů. A žáci dostali za úkol zpracovat jednotlivé třídy plazů. Každá skupinka zpracovávala jednotnou třídu. Přičemž vlastně bylo zadáno, že musí pracovat v webové aplikaci Canva a musí do toho zapracovat obrázky, které si buď vyhledají na internetu a samozřejmě je řádně ocitují, nebo si vyberou alespoň jeden model z Corintu, který zařadí do té své prezentace. Já mám tady právě Canva, kterou asi více z vás zná. Je to hodně šikovná aplikace, kde lze dělat různé interaktivní prezentace, plakátky a tak dále. A taky vám ukážu vlastně to, co nám z toho vzniklo. Například tady mám jednu ukázku takového interaktivního pracovního listu nebo prezentace, který vytvořili žáci a zapracovali tady zejména jeden obrázek z Corintu. Nebo mám potom ještě jeden tady, do kterého vložili právě tu želvu. Taky měli možnost, která se mně líbí tady, když si otevřu v Corintu tu želvu. Mají tu možnost poznámek, takže taky mají možnost čerpat informace, které jsou vložené tady a můžou si vlastně usnadnit trochu tu práci. Takže to byl druhý způsob, jakým zde vlastně studenty trošku aktivizovat v těch hodinách. A když už jsem u té Canvy, tak já u ní zůstanu z hlediska na výuky a přípravy učitele na hodinu. Mám tady právě jeden z podkladů, které ta Canva nabízí. A vlastně když chceme připravit nějaký takový zajímavý pracovní list a trošku ho povýšit o nějakou tu jazykovou kompetenci žáku, tak opět si můžeme vyhledat model. Já se vrátím k té kosterní soustavě, kterou jsem tam měla předtím. A přestože oni to tam mají připravené, tak my využijeme Corint, kde máme nějaké ty informace navíc. A vyberu si tady například kostru, kterou opět tady přes snímek si vytvořím snímek bez pozadí, který si zase snadno stáhnu a uložím. Ale teď, aby jsme se nezdržovali, já už to mám tady připravené v té Canvě, tak tento obrázek si vložím přímo tady do pracovního listu. Já si to tady jenom trošku upravím. A tenhle můj připravený pracovní list, který mám takhle nachystaný, můžu zase snadno sdílet do učebny Google. Pro ukázku vám to v rychlosti ukážu. Takže já si tady vyberu učebnu, do které vytvořím například úlohu nebo úkol, kde zadám žákům název kostra a napíšu jim stáhněte a vyplňte pracovní list
který následně pak odevzdají. Jo, jim to zadám jednoduše jako úkol a ukážu vám teď, jak snadno s tím půjde pracovat. Takže já si otevřu tady zadané úkoly, on se mi už tady zobrazil. Já si tenhle pracovní list stáhnu, použiju ho jako šablonu, s tím, že žák si ho potom může tady jednoduše stáhnout jako obrázek. Takže opět si ho stáhne, otevře ho a může ho tady jednoduše upravovat tím, že například si tady bude přirazovat jednotlivé kosti, které vlastně má tady například, jo, tady jsem to dala špatně, to je jedno ukázka. Takže takhle a potom si ho uloží a může nám ho odevzdat jako úkol. Takže za mě opravdu snadný nástroj, jak žáky zaujmout a nedat jim pouze papírovou verzi nějakého pracovního listu, ale lze to povýšit už do toho online prostředí. Tak a poslední možnost, kterou bych vám ještě ráda ukázala, je využití právě augmentované reality alebo té možnosti dělat takové zajímavé věci. Já si tady vyberu například tenhle model, když můžeme vlastně se dostat k tomu nějakému modelu mi přímo. Tak a k tomu mám pro vás takovou drobnou ukázku ještě mého vlastního videa, které jsem využívala hlavně, když byl online, když byl COVID. Takže nakonec mám pro vás tady ještě takové videjko. Doufám, že se nikdo nezlekne, takže prosím. Dobrý den, milí žáci. Dneska si procvičíme slinné žlázy. Tak, já musím říct, že Corindy je opravdu skvělý nástroj, který když se používá správně a kombinuje se s moderními nějakými výukovými metodami a prostředky a různými aplikacemi, které jsou teď k dispozici, je opravdu úžasný a je třeba využít všechny možnosti, které nabízí a jsem strašně ráda, že opravdu napředuje. A ještě když můžu srovnat teda tu verzi desktopovou s tou online, tak každá má něco do sebe, ale určitě ta online verze je pohotovější, je flexibilnější a je možná taková snadnější pro tu výuku a můžeme ji používat vlastně v této době ze žáky vlastně hned tu a teď. Co se týká té desktopové, tak my s ní máme trošku takové horší zkušenosti, ale určitě má svoje výhody taky. Takže já moc děkuji za svůj prostor a to je asi ode mě všechno. Tak moc děkuji za skvělou ukázku využití Corindy ve výuce paní Adamusové z gymnázia Edukanet v Ostravě. Já se omlouvám, paní Adamusová, já jsem nejdřív vás představil, že učíte biologii a přírodopis, respektive já jsem řekl přírodní vědy, ale samozřejmě učíte kromě té biologii ještě chemii. A díky za vlastně shrnutí velmi široké škály toho, co se v Corindy dá dělat, ať už možností sdílet ten studentský kód, respektive QR kód se studenty, natáčení videí prostřednictvím rozšířené reality. To jsou všechno věci, které opět pomáhají žákům zlepšovat své digitální dovednosti vlastně pomocí jedné aplikace ve spolupráci s vašimi učitelskými nástroji. To je třeba zdůraznit. Pro vás, když jsem vlastně ukazoval tu molekulu vytištěnou na 3D tiskárně, tak to je možná také něco ke zvážení a myslím, že byste to skvěle zvládla využít v hodinách i ten 3D tisk. A pakliže jsou nějaké otázky na vás, prosím, zeptejte se v chatu, pak se k ním podíváme. Tak. A já teďka bych rád ukázal
také ukázku využití Korintu ve výuce, tentokrát od paní Kubkové, která učí Korint přírodopisu. Paní Kubková nemohla být s námi, byla zaneprázdněná, respektive nemohla to stihnout, takže já jí tímto zdravím, moc děkuji, že se podělila o svou zkušenost z výuky a dovolím si tady pustit video z její výuky, kde nám vlastně v několika minutách odprezentuje, jak s Korintem učí ona. Dobrý den, jmenuji se Olga Kubková a učím na základní škole Ivana Sykaniny v Ostravě Porubě. Ráda bych vám dneska ukázala, jak využívám software Korint ve své výuce. 3D modely využívám ve většině svých hodin, a to jak seznámení s novým učivem, tak pro cvičení již probrané látky. Dá se říct, že bez 3D modelu si nedokáží hodiny přírodopisu moc představit. Opravdu se dají využít ve všech ročnících, ať to jsou rostliny k popsání například jednotlivých částí rostlin nebo také dějů, které probíhají v rostlinách, jako například fotosyntézy, nebo v 7. ročníku u živočichů, třeba například jsme tady měli pariby, kde se dá krásně ukázat anatomie, ať je to kostra, například žraloka, nebo také umístění vnitřních orgánů. Úplně ideální je využití softwaru v 8. ročníku, kde probíráme člověka, lidské tělo. Dá se opravdu krásně ukázat lidské orgány tak, aby se to děti dokázaly lépe představit, kde jsou umístěny a vlastně jak fungují jednotlivé části. Buď si daný 3D model vložím přímo do své přípravy, do své prezentace, jak například tady vidíte, když jsme se učili srdce, ten 3D model si můžu různě natočit a poté, když na to kliknu, tak se mi otevře v online verzi. Také jsem tady žákům dala QR kód, kdy vlastně můžeme poté využívat i na tabletech, kdy se naskenují QR kód a každý nebo ve dvojicích mohou pracovat a podívat se na to srdce. Další variantou je, že si ten 3D model otevřu přímo v online verzi před tou danou hodinou podle toho, co probíráme. Velice se mi teď líbí sekce, v které jsou zážitky, jak například tady vidíte, jak poznáváme naše tělo, jak funguje běh. Další výhodou té online verze je to, že si vlastně na konci hodiny žáci motivačně můžou vybrat model, na který se chtějí podívat, takže na nějaké poslední 3-4 minutky vždycky si vyberou dle přání a my se na něj společně podíváme. 3D modely využíváme na interaktivní tabuli, kde vlastně to slouží pro výklad nové látky, ale také pro cvičení již probraného učiva. Pro žáky to je fajn zpestření, chodí rádi k tabuli a vlastně pracují s těmi danými modely, kdy si můžou sami vyhledávat a určovat jednotlivé části, například tady vidíte kostry. K procvičení a upevnění učiva už probraného využíváme školní počítače nebo tablety. Pro žáky to je velice pěkné zpestření výuky. Vždycky jim vlastně nahrají odkaz nebo vlastně jim dám přístupový kód, kterými se vlastně sami přihlásí a daný model si můžou dle své rychlosti, dle toho, co ví, prohlédnout a vlastně se tam i doplňují jednotlivé části. Tady vidíte, že jsme měli hodinu, kde jsme probírali žahavce, takže tady si krásně mohli podívat na nezmara. Také je tam úplně krásný 3D model, kde jde vidět, jak se ten nezmar vlastně pohybuje. Žáky velice práce na 3D modely na počítačích baví, ten jako na těch tabletech, je to pro ně určité zpestření ty dané hodiny a můžou se opravdu sami svým vlastním tempem podívat a upevnit si znalosti, které se již naučili. K domácímu procvičování a upevňování učiva k zopakování využívám QR kody, které žákům nahrají do Teamsu. A vlastně oni si potom mohou
procvičit doma, zopakovat, naučit se nebo si třeba vyhledat nějaké další informace díky těm 3D modelům. Také využívám k dobrovolným domácím úkolům, kdy děláme třeba nějaký projekt a já jim nazdílím 3 QR kody a žáci mají za úkol si k tomu zjistit další informace, podívat se na ty 3D modely a tak dále. Takže se opravdu ty QR kody dají krásně využít, jak v hodinách, tak právě pro tu domácí přípravu. Z mé vlastní zkušenosti jsou 3D modely, ale také jednotlivé Zoomy, velice zajímavé i pro rodiče, kdy jsem jim na třídní schůzkách dala k dispozici jednotlivé QR kody a oni si mohli sami na svých mobilních telefonech podívat, jak tento software funguje. Také jsme jim prezentovali na dní otevřených dveří práci našich žáků právě s tímto softwarem. A opravdu, když slyším od dospěláků, že oni takové možnosti, jako mají jejich děti, dříve neměli. Takže si myslím, že Corint je velice užitečným pomocníkem v mých hodinách a žáci s těmito 3D modely velice rádi pracují. To bylo ve zkratce to, jak já využívám Corint ve své výuce. Děkuji vám za pozornost a mějte se moc pěkně. Na shledanou. Tak, to byla paní Kupková. My moc děkujeme za její prezentaci. Jmenuji se Olga Kupková. A měli jsme možnost vidět něco už, co ukazovala paní Adamusová, měli jsme možnost vidět, jak používá vlastně ten Corint i na té velké tabuli. A je to zase další ukázka toho, co je s tím Corintem možné. A já teďka mám možnost dnes přivítat také Lenku Kičmerovou ze základní školy Bratimov, Datinská 690. Paní Kičmerová nám spíše stručně povypráví, jak učí s Corintem ona, respektive jaká je její zkušenost a jaká je zkušenost jejich studentů. Chtěli jsme vlastně tady mít pro zpestření také další zpětnou vazbu dalšího ostravského učitele, respektive učitelky. Tak paní Kičmerová, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý den. Dobrý den. Takže já učím fyziku a chemii na základní škole. Máme docela hodně početné třídy, máme jich tam 30 těch dětí. A na začátku bych řekla, že vybavení technikou, co se týká do fyziky a chemie, není úplně takové, jaké bych potřebovala právě pro výuku s programem Corint. Takže využíváme teda většinou mobilní telefony žáků, takže to většinou vyjde, že třeba do dvojice, do trojice jsou děti schopny udělat nějaké skupinky a můžeme pracovat s tímto programem. Co můžu říct, tak za poslední školní rok, za ten loňský, se díky Corintu zlepšil přístup a vztah dětí právě k fyzice a chemii, protože už to nejsou jenom vzorečky a spousta teorie, ale oni to vlastně všechno vidí i různě v praxi. Úplně, na čem jsem to zkoušela, úplně na začátku byly vlastně motory, třeba Wankelův motor. A to si děti právě naskalovali ten kód do mobilních telefonů. A pak, když se dívali, jak ten motor funguje a jak to vlastně vůbec vypadá, tak jakoby odhodili zábrany a nepřišlo jim to vůbec složité, to učivo. A dokázali vlastně o tom povídat, jo. A to samé vlastně s organickou chemií, kde je vlastně spousta právě těch vzorečků, těch 3D modelů, které se tam dají zobrazit. Takže ty děti, netiskli jsme teda nic na 3D tiskárně, ale my zase máme vlastně ty molekuly jakoby formou stavebnice od jiné firmy. A díky tady tomu oni dokázali vlastně to, co viděli na té tabuli nebo v mobilu, tak si to dokázali vlastně sestavit. Takže já teď vlastně díky těm zkušenostem, co mám, tak jsem v kontaktu s vedením a chceme vlastně pokračovat vlastně v tom, abychom vlastně tu fyziku i tu chemii vlastně také zpřístupnili těm dětem a bylo to pro ně jakoby zábavné a pochopitelnější a aby to ty děti dokázaly i uchopit. Takže já nemám žádnou prezentaci nebo tak, spíše jsem chtěla říct slovy, jak to děláme u nás ve Vratimově a doufám, že třeba letos se dostaneme zase o kousek dál, aby to bylo ještě zajímavější pro ně. A každopádně pro mě tato výuka je úplně o něčem jiném, než prostě klasické přednášení dětem, psání zápisků a pouštění videu třeba z YouTube. Tak to by ode mě bylo asi všechno. Moc díky, paní Kičmerová. Myslím, že
Takhle na závěr webináře, to je přesně to správné povzbuzení, které jsme chtěli slyšet. Moc díky za sdílení vaší zpětné vazby, hlavně jak na to vlastně reagují žáci, respektive třeba studenti pro ty z vás, kteří jste z gymnázií. Moc vám děkuju. Zeptám se možná, dozvěděla jste se dneska vy něco nového? Našla jste i vy dneska na webináři nějakou inspiraci? Určitě se mi líbil velmi příspěvek od paní Natálie teda. Je kousek gymnázium od nás, tak možná, že bych se s ní třeba i spojila, že by mi poradila třeba co a jak udělat. Že by to mohlo být super. No a teď jenom musím ještě tak nějak zařídit obnovení té licence u nás na škole, abychom v tom mohli pokračovat. Ale jsem ráda jako za paní Natálii, za ten kontakt a že je tak blízko vlastně, takže pro mě to je takové uchopitelné. Takže moc děkuji za vás příspěvek, paní Natálie, a když tak se vám ozvu, když to nebude vadit. Já budu určitě ráda a děkuji za pochvalu. A já myslím, že vždycky každý ten webinář je inspirací pro každého učitele. Vždycky se člověk najde něco nového. Já jsem dneska taky zjistila hodně novinek, takže to je úplně určitě plus pro všechny. Moc díky, to je skutečně dojemné. Pro mě je to vždycky udělalo obrovskou radost, jako každá taková to zpětná vazba. Skupina Facebooková Inspirace pro výuku je přesně pro tyto setkání. A skutečně zvu vás tam všechny, dostanete na to odkaz, je to veřejná skupina. A buď takto, anebo samozřejmě rád zprostředkuji kontakt mezi vámi oběma. A takže díky za to. A v tuto chvíli bych ještě na pár minutek předal slovo Eriku Bačovi, kolegovi Natálie z Edukanetu. A pan Bača nám krátce jenom zase představí taky bez prezentace zpětnou vazbu na to administrační rozhraní pro ICT adminy. Zase něco, co každé škole usnadní život a je to něco, co aktuálně testujeme. Je to něco, na co sbíráme zpětnou vazbu. A pan Bača byl v podstatě jeden z prvních z těch hrdinů, kteří se do toho ponořili a vyzkoušeli to. Tak pane Bačo, předávám slovo. Tak dobrý den a všechny ještě jednou zdravím. Zdravím i Dovratimu a paní Klicperovou, jestli si dobře pamatuju. Já vždycky ve Vratimově každý rok prezentuju deváťákům, já tam pojedu i letos, takže určitě se potom můžeme klidně i domluvit na místě. Já teda začnu k tomu administračnímu rozhraní. Úvodem asi bych chtěl i poděkovat panu Bukáčkovi, že mi vlastně umožnil podílet se na testování toho administračního rozhraní. Pro ty z vás, kteří jste učitelé, nevím, nakolik toto bude přínosné, ale záleží samozřejmě zase, jak na které škole to chodí. Jo. To administrační rozhraní je teda přínosem hlavně pro ty ICT adminy a pro ty vedoucí pracovníky školy. A je to nástroj pro správu licencí. Já ještě chviličku nazdílím obrazovku. Tak, plocha okno. Tak, ještě se zeptám, jestli všichni vidíte moji obrazovku. Ano, vidíme. Super, děkuji. Tak, jak možná někteří z vás víte, ta zpráva těch licencí jednotlivých pro Corint vlastně doteď probíhala tak, že samozřejmě škola nebo ten ICT admin musel kontaktovat samozřejmě společnost Corint. Poslala se tam nějaká šablona v Excelu, kde byl seznam žáků vždycky s e-mailem, samozřejmě s tím číslem licence, s nějakým heslem. A tady to nové administrační rozhraní, tu správu těch licencí pro školy opravdu maximálně usnadňuje. Já jsem z něho byl nadšený už poprvé, když jsem ho viděl. Za sebe mohu říci, že to administrační rozhraní, ano, ladí se tam třeba nějaké spíš takové už drobné technické detaily nebo kosmetické změny, ale už teď v tom stavu, v jakém to je, je to naprosto vynikající. Skoro se nebojím říci, že to nemá chybu, jak se říká. A bavili jsme se tady například o
fluktuaci ukrajinských studentů, ale samozřejmě nejedná se pouze o ty uprchlíky, o ty ukrajinské studenty. Jedná se samozřejmě také například o to, známe to všichni ze základních škol, známe to i z gymnázií, odejdou nám poslední ročníky a naopak přibydou nám buď malí prvňáčci, jo, nebo prváci na střední škole samozřejmě. A tady toto byl vždycky problém a bylo to vždycky strašně zdlouhavé, samozřejmě zrušit tu licenci těm odchozím žákům a naopak přidat tam ty nové. Díky tomu administračnímu rozhraní mohu toto dělat velice snadno a je to opravdu práce na 10 minut. Jo. Já tady, když se podívám, to administrační rozhraní, samozřejmě máte tady nějakou správu licencí, jo. Zase záleží, jak která škola s tím Corintem pracuje. Jo, některé školy mají ty jednotlivé moduly a přidělují to učitelům, případně žákům ty jednotlivé moduly, například biologie, 3D tisk, dějiny, jo, jak tady vidíte na mojí obrazovce. U nás třeba na gymnáziu Edukanet máme vlastně kompletní tu licenci jak pro učitele, tak pro žáky, což je v tomto možná pro nás trošičku jednodušší, protože samozřejmě stačí to nazdílet všem uživatelům a všichni uživatelé k tomu mají neomezený přístup, poněvadž žáci běžně u nás v hodinách pracují třeba s noťasem, s tabletem, jo, je to u nás základní školní pomůcka, ale pokud máte například počítačovou učebnu zase, tak tam nazdílíte kompletní licenci, jednotlivým učitelům třeba nazdílíte ty jejich moduly, zkrátka jak je potřeba. Lze si tam rozkliknout samozřejmě detaily té licence, co je taky za mě super, velice přehledné. Záleží samozřejmě, i ty licence jsou odstupňované podle počtu žáků, takže doposud bylo třeba obtížné sledovat, kolik vám těch volných licencí zbývá. Jo. S tím novým administračním rozhraním to vůbec není problém, poněvadž když si tu licenci rozkliknete, vidíte tam okamžitě hnedka na první stránce, kolik vám jich zbývá, kolik vám zbývá dní do vypršení licence a tak dále a tak dále. Máte tady uživatele z licenci, skupiny jsou výborná věc, poněvadž samozřejmě, jak to tady zase vidíte, můžete si založit skupiny podle tříd, jo. Ať už pojmenujete si to přímo třeba 5. a 6. a nebo nám se velice osvědčilo pojmenovávat si ty skupiny i třeba na classroomech podle roku nástupu, jo, těch studentů, protože potom samozřejmě s začátkem nového školního roku by bylo asi třeba to znova všechno přepisovat. Ale samozřejmě představivosti se meze nekladou, takže můžete si přidělit ty žáky do skupin, no a pak samozřejmě deváťákům, respektive čtvrťákům na Gimplu vezmete celou skupinu, odstraníte ji z licence a tím pádem máte to zrušeno pro ty odchozí studenty. Naopak nové příchozí studenty, prvňáčky nebo prváky, že jo, přidáte je do administračního rozhraní, zařadíte je do skupiny třeba první A a přidělíte jim hromadně vlastně ty licence. Co je strašně super za mě a co tam právě společnost Corint implementovala a co se mi velice líbí, je, že to administrační rozhraní umí pracovat s CSV soubory. Jo? To znamená, nevím, jestli tady někdo, kdo třeba učí informatiku, nebo jestli práci s CSV soubory používáte. U vás na škole všechny školní informační systémy, to znamená bakaláři, škola online, EduKit a tak dále, umí s těmi CSV soubory pracovat a umí je hlavně generovat. Jo? Znamená, že si otevřete třeba školní matriku nebo seznam žáků a vygenerujete si jejich seznam jako soubor CSV. No a tento soubor právě s těmi údaji, které jsou třeba pro přidělení licenci, tak si jednoduše stáhnete z toho školního informačního systému, vložíte jej právě do té administrační aplikace a všichni žáci, které tam máte, vyjete, tak se vám automaticky přidají, čili opravdu to je potom práce, když řeknu na 5 minut, jo, tak už i možná přeháním, protože je to opravdu velice jednoduché ty žáky přes to administrační rozhraní takhle potom přidávat. Vřele doporučuji určitě. My třeba i tu
tu práci s CSV soubory používáme ve škole už roky třeba i na hromadnou korespondenci, jo, u přijímaček, u maturit a tak dále, takže tady opravdu potom to je velmi, velmi jednoduché. Já jsem se ještě nezmínil o správě administrátorů, což pro ty ICT adminy je taky určitě strašně, strašně důležitá věc. Na každé škole je jeden takzvaný master admin, neboli hlavní administrátor, který je vlastně správcem celé té licence nebo všech těch licencí pro danou školu. To je ten nejvyšší, který má potom možnost právě přidělovat i práva těm řadovým administrátorům. Typicky, když si představím, může to být někde třeba je master adminem nebo tím hlavním administrátorem třeba ředitel jako za školu, která vlastní tu licenci, který přidělí práva třeba, já nevím, ajťákům, jo, nebo učitelům informatiky, kteří pak se starají o tu běžnou práci s těmi licencemi a přidávají třídy, nebo samozřejmě klidně i jednotlivým učitelům, jo, kteří si potom spravují ty svoje třídy. Takže to je určitě taky strašně fajn. Jo, a je to velice jednoduché. Vidíte zase tady na obrazovce, jo, stačí přidat administrátora licence, jo, a okamžitě vlastně můžete přidat třeba učitele informatiky. Můžete přidat jednotlivé učitele, kteří s tím budou pracovat, přidělíte jim, které licence budou spravovat a tak dále a tak dále. Samozřejmě, když se trošičku ještě kousek vrátím, uživatele můžete přidávat i klasickou cestou. Jo? Zase, já nevím, jestli to tady v tom návodu teďka najdu, tady máme práci se skupinami z licencí, uživatele z licencí, jo, přidání uživatele klasicky, kliknete tam na tlačítko, jo, napíšete e-mail toho studenta nebo učitele nebo obecně uživatele, kterému chcete licenci přidělit. Funguje tam i našeptávač, což je strašně fajn funkce, takže nemusíte třeba složitě vyhledávat. Přidáte zkrátka, přiřadíte, kterou licenci pro toho uživatele chcete a máte fakt kontrolu nad tím, kdo které licence má, kolik vám zbývá volné licenci pro jednotlivá zařízení a tak dále a tak dále. Samozřejmě asi zbytečné, abych zmiňoval, jo, že tam jde velice jednoduše odstraňovat uživatele, měnit to jejich nastavení a tak dále a tak dále. Co ještě bych rád zdůraznil, je, že to rozhraní administrační je opravdu velice jednoduché a velice intuitivní. Jo. Já samozřejmě pan Bukáček mi k tomu poslal návod, když jsme to začali testovat. Jo. Já jsem se na to díval, viděl jsem teďka jen tady, kolik to má 33 stránek, tak jsem jako pozvedl obočí, říkám wow, ale upřímně ještě než jsem se k tomu návodu dostal, tak já jsem se na zkoušku do toho administračního rozhraní přihlásil a zjistil jsem, že ten návod vlastně ani nepotřebuju. Je to opravdu velice intuitivní, graficky, uživatelsky přívětivé, takže není s tím sebemenší problém a troufnu si tvrdit, že člověk, který takhle jako pracuje s počítačem a zvládá tu práci s elektronickými nástroji na nějaké té uživatelské úrovni, tak s tím absolutně nebude mít problém a do toho návodu takska, jo, se nebude muset dívat, byť samozřejmě doporučuju, určitě je lepší si vždycky přečíst návod, než se pak divit nebo hledat nějaký problém. Takže za mě asi vše. Já předám slovo zpátky panu Bukáčkovi, vteřinku, až to ukončím. Děkuji moc. Díky moc, pane Bačo, díky za velmi, velmi komprehenzivní shrnutí těch možností toho nástroje pro ICT správu. Myslím, že z toho bude fajn video, který můžeme rozeslat potom specificky adminům na vašich školách. Samozřejmě není to něco úplně, co bude denní chléb vás učitelů, i když jsou tam funkce, které i vy sami využijete, ale opět je to něco, pakliže přemýšlíte nad tím, že byste s Corentem pokračovali dále, tak tohle to je další pomůcka, která se vašim ICT adminům bude hodit. Jak všichni asi máte zkušenost vašich škol,
vašim kolegům adminům je fajn věc práci zjednodušovat, oni se vám potom snáze a více ochotněji budou věnovat a pomůžou vám s nasazením pomůcek, tak jak alespoň je moje zkušenost, alespoň nebo tak, jak sbírám zpětnou vazbu od vás. Tak, my se skutečně už tuto chvíli blížíme do finále. Já si ještě nazdílím naposledy obrazovku, abych vám tedy ukázal, respektive shrnul posledních pár top funkcí, které byste měli znát. A skutečně si jenom spíš tak zopakujeme, protože hodně z toho jsme si dneska ukázali. Tak, bylo to sdílení 3D modelu s žáky a studenty, bylo to propojení s Office, sdílení do virtuálních tříd, rozšířená virtuální realita a učební materiály. Samozřejmě těch materiálů je tam mnohem víc, ale tohle to je takový výcud z toho, co vy nejradši používáte. Tak, pojďme se tady podívat, když tady byla ta chemie, pojďme se tady podívat na to, kde to najdeme. Paní Adamusová už nám ukazovala, jak vytváří přístup pro studenty. Jo? Můžete ho buď najít ve sdílení, anebo ho můžete rovnou najít tady vytvořit přístup pro studenty. Já připomínám, že přístup pro studenty nevyžaduje od vašich žáků přístup k aplikaci přes účet, do kterého byste přihlásili, ale je dočasný. Po 2 týdnech jeho platnost vyprší a vaši žáci se budou muset do aplikace přihlásit, ale k tomu obsahu pořád budou mít přístup. Jo? Takže i po 2 týdnech, pakliže když mají účet a vy jim sdílíte ten QR kód, tak můžete ho pořád dál využívat ve své výuce, ve svých přípravách. To je taky další novinka, to dřív nebylo. Dřív to bylo tak, že 2 týdny přístup vlastně, nebo platnost toho kódu byla vypršela, ale už nebylo se přes něj do té aplikace přihlásit. Už nebylo možné se do aplikace přihlásit. V tuto chvíli, když sdílíte QR kód a žáci mají přístup do aplikace, tak ten QR kód 2 týdny běží. Pro kohokoliv je bez účtu, pak už se musí přihlásit. Jo? Ukazovali jsme si taky přípravy na hodinu a to v tištěných materiálech, takže já si můžu vyfotit takhle, jo, QR kód, přidám si ho do galerie a v galerii, respektive vyfotit, ho najdu. Pomocí doplňku pro Office, ten já spravuji přímo, ještě to jednou ukážu, jo, tady spravovat propojení s Office, když na to kliknu, tak tady mám postup, jak aktivovat ten doplněk. První krok je jej nainstalovat, druhý krok je vlastně propojit je tímto kódem a třetí krok už je prostě samotné použití. Jo? A tady vlastně, když já bych si chtěl kteroukoliv existující přípravu, dejme tomu i tu, kterou jsem si stáhnul od Korintu, doplnit, jdeme na další stránku, doplnit o nějaký další materiály, vložím si tam řez kůží, kliknu, to znamená skopíruji ji do schránky, dalším kliknutím Ctrl V ji vložím do dokumentu a takhle tímto způsobem tam můžu se vložit QR kód, ten se sice váže k jinému modelu, ale aspoň jako příklad nám to bude stačit. Tak, jo, takhle ji můžu hezky překrývat ten obrázek. A mám to hotové, jo. Laktóza nebo řez kůží, je to na mě, jestli si tam ten popisek nechám, ale takhle jednoduše já můžu vytvářet QR kódy a vkládat je do svých pracovních aktivit, který pak můžu z žáky tisknout, anebo můžu použít prostě digitální odkazy, jo. Takže to je jedna taková, pardon, tady. To je jedna taková funkce, kterou byste, teď jsem se odsunul úplně v jiné prezentaci. Tak tady jsme. Mě to posunulo někam dál. Tak, takže to bylo vlastně sdílení, to bylo vytváření těch obrázků a jejich vkládání do Office. Už jsme si ukazovali také, už jsme dneska měli možnost vidět sdílení do virtuálních tříd, ať už do Google Classroom nebo Microsoft Teams, stačí si zvolit ten správný účet,
a můžete vkládat obsah do své Google učebny anebo Microsoft Teams. Jo? Stačí zvolit třídu a můžete s ní pracovat. A už jsme tady viděli teda tu rozšířenou realitu, tu najdete tady, pakliže máte na hlavě virtuální realitu, pakliže máte na hlavě brýle pro virtuální realitu, můžete používat Corinth i s ní. A na tom samém tlačítku vy si můžete najít i virtuální realitu. Takže rozšířená realita, pakliže nemám brýle pro VR, virtuální realita, pakliže mám brýle pro VR, potvrdím tady a otvírám opět buď ve VRku nebo v rozšířené realitě. Tak vypadá to, že díky tomu, že mám na tomto callu aktivovanou kameru, tak nemůžu tu rozšířenou realitu použít, když by to mělo jít. Zajímavý. Mám deaktivovanou kameru, ale nicméně tady rozšířená realita. Taky jsme si ukazovali ty jazyky a tady vlastně najdeme i tu ukrajinštinu. A učební materiály asi už nemá smysl ukazovat, to už jsme si dnes ukazovali několikrát. Tak, super rychlé shrnutí a tím bych se s vámi dnes rozloučil a přešel k otázkám. Pakliže podobně třeba jako škola paní Kičmerové si jste se rozhodli pokračovat s Corinthem dál, můžete využít pro nákup finanční zdroje z Národního plánu obnovy, protože tam skutečně jsou zdroje na to, na aplikace, pomůcky a techniku, se kterou budou pracovat žáci. Jo? Nikoliv učitel, ale žáci. Takže nákup techniky pro žáky, pro zlepšování digitálních dovedností. Národní plán obnovy je vhodný na to nástroj, případně OPJAK, do kterého se až do dubna základní školy můžou přihlašovat. Střední školy potom, myslím, že do konce listopadu. A to platí, myslím, i pro gymnázia. Takže tohle to je, pokud jste o tomhle operačním programu nevěděli, taková inspirace. Široké možnosti použití v nástrojích učitelů, ukazovali jsme si Teamsy, PowerPoint, Google učebnu jsme viděli, případně můžete sdílet své obrázky na Google Drive. Ukázali jsme si sdílení obsahu s žáky přes QR kód nebo studentský přístup. Ukázali jsme si využití v rozšířené a virtuální realitě. Ukázali jsme si také kombinování pracovních listů tištěných a digitálních, jo? Takže skutečně třeba pro menšími žáčky, ty omalovánky, vystřihovánky, anebo vlastně vytištění QR kódů a potom využití z tablety nebo vlastními mobily. To všechno snadno můžete s Corinthem využít. Ukazovali jsme si také web s metodikami, návody a materiály a dneska poprvé jsme si vůbec ukázali také ty nové lekce přímo z 3D modely uvnitř. Tak, já se v tuto chvíli odmlčím a zeptám se, jestli jsou nějaké otázky. Podívám se do chatu. Zdá se, že ne. Čas už také dozrál, takže já jsem strašně rád, že jsme dnes mohli tady spolu strávit produktivní hodinku a půl. Snad to bylo pro vás inspirativní, tak jako pro mě. Tohle to je e-mail na mě, který už bez tak všichni máte. Nebojte se na mě s čímkoliv obrátit. Jsem tu pro vás, zavolejte nebo napište, pakliže můžu s něčím poradit. Ať už těsně před výukou připravujete nějakou přípravu nebo třeba s prodloužením licence Corinthu. A já se budu na vás zase těšit někdy příště.